Tak, je 10:45 a krásně se to rozfoukává. Musím se pohnout do musíku, vole.
To byl klapanec, co? Wow. Ne, já na to už to nalezu. Tady nebylo místo, kde by to bylo hezky. To jako, víš co, kdyby se tady se dalo jít jako pryč na ten les, tak věřím, že kdyby člověk se nechal vyzvedat, tak se to sklidní. Ale tady to bylo, to šlo přes tu dědinu a to bylo rozkopané úplně všude.